ta druhá část toho tamtoho. To je ten s těma monkama, ne? No jo, ale tam to byl jiný. Tam to byl... What? Prostě tohle je druhá část toho, toho, co jsme měli minule. Ok, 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 klid, škoda. Cením, cením. Ty vole, to kolik je tady těchto temů? Však šaman, že? Má 4 totemy šaman? Víš, kolik jich má? Nevím. Jich má desítky. Wow. Si nemyslíš, že vole, tady ti hodím jeden totem a to je si to nech. Aha, já myslím, že máš vždycky jen jeden totem, něco jak když máš třeba peta. Ne, on jich může vysamonovat hromadu. Tak já si samonu peta. Fuel tank. Jo. Už se těším, jak budeme hrát raidy s noobama v Looking for Raid. Myslíš s náma? Ne, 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 tam budou ještě větší noobové. Fakt, kokos. Mm-hmm. Ale mě štve, že LFR bude v až tom, až v levelu 85. OK. Takže budeme muset dělat raidy asi s naší guildou. Od levelu 60. Mm-hmm. Frenzied, Frenzied Spirit. Jo, Thanos, já že Thanos. Thanos je hlavní záporák v Marvelu vesmíru. Ok, nějaký loot pro mě? Ne, jenom... Nice, já tam mám Great Cloak nějaký. Se jmenuje. A co ti dává? 5 intelektu, 5 staminy, 7 versality, 5 agility, 5 strength, 5 armor. Ten by se ale... měl mě. Ale lepší mám, já mám asi, jo já, ne, já mám 4 strength, 4 stamina, 4 watt, co to je za shit, když jsem si tohle nasadil vůbec. Ty máš víc, já mám teda 4 armory, 3 strength a 3 staminy. No jasně, ale jakože já jsem si dal nějaký úplně prostě pro variora, jak si ty třeba, nebo tak, prostě nechápu, kde se prostě, kdy jsem si to a kde nasadil. No pojď, čekáme na tebe. A kde jste? Přišli jsme napřed. Kde jste? Jo, tady je východ. Já furt levituju, na mě ještě nikdo nezautočil. Chceš taky levitovat? Ne. Já nejsem nobák. Ale budeš! No, stejně spadneš, protože jsi shit. A všichni na tebe hned útočí. Už na mě taky někdo zautočil. Scarlet Fanatic. Jo, on se odpojil, já jsem myslel, že jsem mal, že kvůli mě někdo umřel, nebo tak jako. Ten šaman se odpojil, no. Jsem se lekl, že jsem to posral. Ale jo, posadíš potom. Drž hubu. Takže budeme dělat raidy, tak to všichni posadem. Drž hubu! A jako levelení jde dobře, mám 15 levelů. Wow, ta želva. Jo, ha, už to chápu ten quest. Máme na, no to, na mrtvole hlavního bosse použít ten meč. Mm-hmm. A kde, jaký meč je tamhle ten meč? Ty dva meče předtížení. Yeah. Čekám vlastně vyplej ten addon, že já jsem krypl. Addon. Koko. Oh shit, pomoc, někdo po mně volaje to, hoří. Škrt, škrt. To jsou dobré bracery, ale já mám lepší. A hodí se k tobě. No, a já mám lepší. Jakože, to je celkově lepší. Tam skováš za lavičkou. Já jsem si vylezl tady na ten sloupek. Bo tak na ten ohradník. Pat, já ho nemůžu healit. Co se děje do prdele? Proč nemůžu dávat heal? Já jim to zvládnem.
Prostě já to nechápu, já jsem chtěl healit a mačkal jsem to a nic se nedělo. Hele, boss. I will break you. I will break him. No, you're noob. Shut up. No. Oh, bacha. Piece of shit, oh shit, hoříme. Puff, puff, puff. Vidíš, jak se do něj vystřelil pár kusovek? Z kuličovky. Mhm. Vidíš, já jsem ho zabil úplně nejvíc. Byl vůbec nějaký, z něho nějaký loot? Asi ne, že? Nevím, pro mě ne. Spirit of Redemption. Redemption. Oh shit, pomoc, jde po mě Scarlet fanatek. Jde po mě. Beru si Havk Stridera a běžím tam. Já to jsem řela, ha? Jenom to napsalo, you died. Zase Gucci. Teďka nemůžu. Čekáme na tebe. Jo, du. Běžím co nejrychlejš to jde, kámo. Tady žeru mezi tím nějaký emmental. Emmental. Tady nás čumí ten generál, ne komandér. Už jsem u vás. Jo. Tak pojď. Jo. Regfuro. Já mám nejvyšší DPS z naší grupy. No a? A to se ani nesnažím. No. Počkej, kolik máš ty DPS? Jde mi tam 2500. Wow. A já mám 175 tisíc. Wow. To je celý rozdíl. What the fuck? Jem, spíme. Vidím, no. Někdo do mě hituje zase. Ty vole, já umírám zase do prdele. Round. Já to nesnáším, ale jak do mě furt hituje někdo. Hilni se rychle. Piči. Ty vole, co to je za ty? Mě zase někdo zabil. Musíte to zvládnout beze mě. Jo, zvládnem. Round. Zachránil jsem našeho druida. No ale mě ne. Jak jsem tě mohl zachránit? Nevím, vole, měl se víc snažit. Oh shit, pěkný belt. Počkej. Takže už je konec, už můžu jít? Ne, ještě. Můžeš to dělat to. Ten quest. Aha, sorry. Mě se nechce. Sorry, you died. Udělal jsem ten quest, dostal jsem pár silverů navíc. Tak a počkej, já mám 187 tisíc damage jsem dal a náš mák dal 56. Ok, tak umírám. Leave instant grope. Já byl nejlepší.